Ahoj, já jsem Monča a vítám vás u mého nového vlogu. Tenhle vlog bude dovolenkový a pro naši dovolenou jsem vybrala Rakousko, konkrétně lokaci u jezera Monze. Jeli jsme sem z Prahy 5 hodin autem a po cestě jsme udělali dvě přestávky, takže ta cesta se dala úplně v pohodě zvládnout. A dneska je teda čtvrtek, budeme tady 4 dny. Zatím konkrétní plán, co tady budeme dělat, nemáme, protože se budeme spíš rozhodovat podle počasí, jak to tady bude vypadat, ale zabalili jsme si sebou jak plavky, tak i věci na turu, takže uvidíme, co z toho použijeme. Nicméně jsem vybrala moc hezký hotel, který se jmenuje Hotel Krone, takže vám určitě udělám i room tour. No a dneska plánujeme procházku po okolí, takže vás vezmu sebou. Městečko Monze je malé, ale velmi krásné a nachází se u jezera mezi horami nedaleko města Salzburg. Promenáda je vzdálená pár kroků od náměstí, kde jsme byli ubytovaní a poskytuje nádherný výhled, který v tomto videu uvidíte ještě několikrát, protože jsem si ho opravdu zamilovala. Náměstí zdobí barevné fasády domů a najdete zde kavárny a restaurace. Dominantou náměstí je Bazilika svatého Michaela. Dneska už máme pátek a jsou 2 hodiny odpoledne. My jsme dopoledne strávili v Linzu na otočku za nákupama, protože tady bylo nic moc počasí, bylo zima a zataženo. Ale teď už je to mnohem lepší, teď už se vyčasilo a svítí i sluníčko. Takže jsme se rozhodli, že toho využijeme a že si zaplatíme plavbu lodí na jezeře Monze. Takže vás vezmu sebou, protože tam budou určitě nějaký hezký výhledy, i když ta viditelnost není tak dobrá jako včera. Pro naši plavbu lodí jsme si vybrali turistickou loď, ale jezero poskytuje i další možnosti plavby jako pronájem plachetnice, veslice, člunu či dalších menších plavidel. Já jsem si chtěla prohlédnout celé okolí jezera, což by nám na člunu trvalo asi hodně dlouho, než bychom ho obepluli celé. Plavba trvala 50 minut a za jednu osobu jsme zaplatili 8 euro. Na lodi si můžete zakoupit nápoje a občerstvení. Sedět se dalo buď ve spodní, plně kryté části, anebo ve vrchní části s přístřeškem. Výhled na hory a jezero byl opravdu nádherný a já jsem si plavbu nesmírně užila. Dneska už máme sobotu ráno, my jsme po snídani a za chvíli vyrážíme na procházku tady po Monze, tak vás vezmu sebou a zatím je teda dost chladno a zataženo, takže snad se to odpoledne vylepší, i když na koupání to asi nebude, ale budeme snad moc udělat nějaký výlet tady po okolí. Thank you.
máme odpoledne a rozhodli jsme se, že si uděláme menší výšlap, aby jsme se jenom neváleli. A jdeme konkrétně na rozhlednu Kulmšpic, doufám, že se to takhle nějak říká. A není to tady úplně nejvyšší hora v okolí, ale nechtěli jsme se úplně zničit a chtěli jsme si udělat tam takovou kratší procházku. A už se těším, jaký tam budou výhledy. Rozhledna Kulmšpic je vzdálená zhruba 6 km od městečka Monze, což je okolo 2 hodin chůze do kopce. Našli jsme si trasu přes mapy.cz a překvapilo nás, jak špatně byla cesta udržovaná a značená, oproti našim krásným českým stezkám. Na druhou stranu tu hodně lidí využívalo spíše cyklistické stezky nebo přijeli k rozhledně autem. My jsme si alespoň užili naše malé dobrodružství, kdy jsme potkali spoustu krav a místního farmáře, který nebyl nadšený, že přes jeho pole vede turistická stezka. Přijel nám to vysvětlit na traktoru, i když my německy nerozumíme. Asi jsme nebyli ani první, ani poslední. Úspěšně jsme se vrátili z našeho výletu a už jsme se stihli i vysprchovat. No a tohle je náš poslední večer tady v Monze, takže jsme se rozhodli, že si vyrazíme na večeři a dáme si něco dobrýho. Dobré ráno, dneska je neděle, my jsme se akorát teďka vrátili ze snídaně, už máme zabaleno a za chvíli už budeme vyrážet směr Praha. Ale ještě předtím, než vyrazíme, tak vám ukážu, kde jsme to vlastně byli ubytovaný, takže vám natočím ten slibovaný room tour, na který jsem úplně zapomněla. Teď se nacházíme v předsíni, kde máme takovýhle šatní skříně se zrcadlem. V téhle skříně je schovaný i trezor, který byl super, jsme si tam mohli odložit nějaký věci. Když se otočím, tak vcházím do koupelny, taková pěkná útulná se sprchou. Pak tady máme takhle minibar. Když se otočím, tak tady máme velkou postel, kterou jsem trošku uklidila, aby byla reprezentativní, protože už samozřejmě odjíždíme, tak už je trošku zmuchlaná. Tak tady máme pracovní stůl a televizi a na druhé straně je gauč se stolečkem. No a pak tady máme krásnou terasu s výhledem na hory, které jsou dneska schované za mlhou. No a teď vám ukážu trošku tu terasu, i když teda, jak jsem říkala, dneska toho nebude asi moc vidět. Tak už jsme zpátky doma z našeho výletu a cesta nám zabrala něco okolo 4 hodin, protože jsme nikde moc nestavili, tak jsme byli v Praze docela rychle. No a teď už jsou 2 hodiny odpoledne, já mám celkem dovybaleno a plánuji jít na nákup potravin, protože naše lednička zeje prázdnotou, tak aby jsme měli co jíst k večeři. No a já doufám, že se vám tenhle ten vlog z naší dovolené v Monze líbil a pokud se vám líbil, tak budu moc ráda, když mi dáte like pod tohle video a pokud mě chcete podpořit mé tvorbě tady na YouTube, tak dejte určitě odběr mého kanálu a já se na vás budu těšit příště. Mějte se hezky. Ahoj!
Thank you.